Azevedo. Tam je Barón! 3-2! Devátá branka Milana Baroše a Baník se znovu ujímá vedení. Takhle tady naposledy běžel Usain Bolt. A pak, že Baroš nemá sílu. Teď tady předvedl několik oslavných sprintů, ale já bych se vrátil k jednomu momentu, a to je Štětina a jeho rozehrávka. Jeho chyba v základu. De Azevedo, jeho další center, opět prohraný souboj, opět ze vzduchu. Milan Baroš možná poprvé pokosí Spartu a ještě vítězným gólem. Zabořená do trávníku, tam jsme to viděli, tam Štětina chtěl dohrávat Baroše, ale podklouzl a Milan Baroš ukázal, že je prostě kanonýr všech kanonýrů. Znovu střílí gól Spartě, to jeho čtvrtá branka ve vzájemných soubojích. No a teď se konečně přiblížil tomu, aby jednak porazil Spartu, ale porazil Spartu možná v nejdůležitějším zápase, do kterého